Teorie relativity. Pokud se jakékoliv těleso přiblíží rychlosti světla, čas se pro něj z hlediska ostatních zpomalí, takže vlastně cestuje do budoucnosti. Pokud budeme vycházet z rychlosti, které těleso dosahuje, pak naše vladěna je strojem času, umožňující cestování do minulosti. Poznámka. Albert Einstein nikdy neobdržel za teorii relativity Nobelovu cenu. Stejně jako my za její doplnění. Ahoj, jsme Jitka a Martin a v našem mírně upraveném Fiatu 500 vyrážíme na cesty. Ta naše poslední kolem Baltu nás přes celé Česko, Polsko, Litvu, Lotyšsko, kde si Jitka zlomila ruku, a dále přes Estonsko, Finsko a Alandské ostrovy dovedla do Švédska. Co jsme tu během pár dní viděli a zažili, se můžete podívat právě teď. Ahoj u našeho dalšího dílu, tentokrát gumy naší vladěny ukusily švédský asfalt. Ve Švédsku se toho stalo opravdu hodně. A hned první noc a první ráno nebyly úplně fajné. Probdělá noc, horečka a hlavně strach, že ten moribundus prsknu na Jitku mohli za to, že jsem nebyl tak říkajíc ve své kůži. Ale hezky po pořádku. Po vyledění z trajektu jedeme najít nocležiště. První pokusy podle aplikace Park4Night neklaply a tak hledáme dál a nacházíme hezké místo poblíž městečka Knivsta. Kam? Asi doprava, ale tak někde zastávka. Zastav tady. Co to bylo? No díra, ty jsi přejel přes Pangate. Tak. A jsme v prdeli i s ambulancí. Tak tohle, a to fakt nekecam, byl moment, kdy mi opravdu hodně zatrnulo, protože co by nám k zlomené ruce Jitky ještě scházelo, by byl nějaký defekt na autě. Ty jsi defekt! Naštěstí mé zkušené oko amatérského automechanika žádné poškození nezjistilo, a tak po omluvě a slibu, že destrukci budu nadále zkoušet jen na sobě, jsme mohli pokračovat dál. Vyrážíme směr jih ke čtvrtému největšímu jezeru ve Švédsku, Hjälmaren. A cestou děláme sem tam nějakou malou zastávku na místech, která nás nějak zaujmou. A protože ve Švédsku, podobně jako v Polsku, funguje systém nákupu potravin, kterým končí doba trvanlivosti, zastavujeme se cestou u jedné benzínky vyzvednout tajemný balíček. Druhý den ve Švédsku a tady konečně už funguje aplikace Too Good To Go. Takže jsme si něco koupili, jdeme se podívat, co dobrého tam je. No dobře, no. Takže máme jednu kolu lemon. Je, a budeme mít k obědu jednu obloženou housku, druhou obloženou housku, třetí maxi housku. A co ještě máme? A ještě něco tady máme, je ňamínky ke kávičce, No, to je super, a to se povedlo. 2, 3 a 4. A tohle už známe z Finska. Jo. A to, tak to se povedlo. Takže to A máme ještě... za 39 švédských korun, takže to je nějakých 83 korun, 82 korun. To jde, to si myslím, že jde. Na Švédsko je to super. Fakt mi není dobře a cítím potřebu se natáhnout a vyspat se z toho. A tak hledáme místo, kde bychom mohli zakotvit klidně i na delší dobu než na jednu noc. A jedno takové krásné místo opravdu nacházíme. A jsme tu úplně sami. Ovšem při pohledu na vodní hladinu, která má až jedovatě zelenou barvu od sinic, chápeme, proč tu jsme sami. A tak nakonec sedáme do auta a popojíždíme o kus dál ke skanzenu Julita Gor. Podle Park4Night parkování a nocleh na místním parkovišti je úplně zdarma. S možností dobrovolného příspěvku na provoz zdejší farmy. To se musí podporovat, to se musí podporovat. Po rozbalení stanu nám dochází, že spaní hned u silnice není úplně ideální. A tak nastává stěhování na druhý konec parkoviště.
postaví nás na nohy a vyžene z našeho těla všechno špatné. Zůstane jenom to dobré. Obsahuje to 63% jablíčka, 25% zázvor, mně se chce připnout, 11% citronu, ale kdyby 1%, jak to? Způsobuje explozivní kichy takové síly, že připomínají zemětřes. Po vitamínovém panáku jsme zaplatili dobrovolný příspěvek a vydali se na menší průzkum farmy. Součástí tohohle parkoviště jsou i super čisté záchody a dokonce s krbem. Farma Julitegård vznikla před více jak 1000 lety a v současné době ukazuje, jak vypadal a fungoval velký statek v tomto kraji na počátku 20. století. Na pozemku panství se nachází téměř 360 budov. My ale stihli projít ten kousek kvůli rychlému stmívání se. A abych nezapomněl, vstupné je to 170 švédských korun pro dospělé a 50 švédských korun pro děti. Večer je ale park otevřený úplně zdarma. Ráno pak opět míříme na jih a podél druhého největšího švédského jezera Vättern hledáme místo na dnešní nocleh. Cestou se zase zastavujeme na benzínce vyzvednout si tajemný balíček. Stále ve Švédsku a právě jsme si vyzvedli na benzínce dalšího dobrováka, další balíček. Tak se podíváme, co tam je. Kuřecí. Tak se tomu nadává, no prostě tohle. Jasně. Pak jedna houska. Teda, ale jako... A 2 sladkusky. Teda. Tak to je dvakrát méně než... Včera za stejný peníze. No, někdy to prostě nevyjde. Po malé zastávce na opravdu malou svačinku jedeme tedy dál. Ale asi volíme špatnou východní stranu jezera, kde je velký provoz, který nás nakonec vyplivuje až na samém jihu jezera v městě Jönköping. Vracet se zpátky na sever a zkoušet západní stranu jezera se nám ale už nechce. A tak využíváme šanci přespat na parkovišti u jezera ve čtvrti Husqvarna. Ty kráso. To víš, Paráda. Jíko, pojádná kája je pojádná kája. Husqvarna je známá značka například motorových pil a sekaček. A my navíc při krátké procházce zjišťujeme, že za Lochneskou není třeba jezdit do Skotska. Celou cestu kolem Baltu jsme míjeli značky Pozor los a u každé jsme si říkali, že by bylo fajn nějakého toho losa vidět. Ačkoliv jsme ze všech stran slyšeli, že tenhle los na silnici fakt výherní není. Jak jedno přísloví říká, když tedy los nešel za námi, my musíme za ním. Na mapě Jitka nachází losí safari a je dokonce naším směrem, takže není co řešit. No. Slečna u pokladny nám rychle vysvětlila, že je zakázáno a hlavně v našem zájmu z auta nevystupovat. Také kudy vede trasa a že rychlost nebo zastavování je na našem uvážení. No a že kromě vystupování je zakázáno jet trasu znova či v protisměru. Nejsem blbej. Třetí místo. Ty vole, teď nám chcíplo, ty vole. To je jako v ruském parku. Jenom.
Ahoj ty, zvíře. Jak se na ně dělá? Ty mají divný ty axny. No ale je blbý tady to doufám, že bude něco lepšího. Hele, liška, dobrý. Předjetí. Ty jak se na ně dělá? Sobe, lose, otoč se. No, šikulka. Ty vole, červený auto na bizony. Kudy se má jet? Tamhle Dolů. Tamhle dolů, jo. Zavři to. Já to chci točit, ty vole. Můžu otevřít od tebe. Ne, nemůžeš, promiň. Já budu točit jak kamera, no. Tohle se perou. Ty vole, já sedím 5 cm nad sedadlem. A buď nám je vypnu, zavřít to okno, ty vole. No a po prima projížďce mezi losími miminky, protože dospělý samec losa může mít až 700 kg, se vracíme zpátky do hlavní budovy safari, kde v místním shopu kupujeme několik nezbytně nutných zbytečností, a to včetně pár dárků. Od safari přejíždíme kousek k dalšímu bodu na mapě, kterým je IKEA muzeum.
IKEA muzeum bylo otevřeno v Älmhultu veřejnosti v roce 2016 a zachycuje historii švédské nábytkářské firmy IKEA. Zajímavostí je, že se muzeum nachází ve stejné budově, ve které byl v roce 1958 otevřen první firmní obchod IKEA. Samotná IKEA byla ale založena už v roce 1943 jako zásilkový obchod. V současné době najdete skoro 500 obchodních domů IKEA ve více jak 60 zemích světa. Tady seděl, jak sedíš ty. Ty a ty. Tady všude seděl. Prys to zvládnu. Takže když zmáčknu tato, která vyroste? Dejte ruku. Ne. Když zmáčknu tohle, která vyroste? Tohle no. Správně. Tato? To ty vole. Tato bude tady. Ta bude tady. Au. Tak ještě musím uhodnout. Ta bude, počkej. Ta bude tady. Oh. Yes. Ještě pořád jsme víky. No a když jsme v IKEA, tak prostě musíme ochutnat pravý švédský masový koule. Jdeme na to. Po masových koulích je čas zkusit jinou. A k tomu prsíčko švédské velikosti. Čokoláda, ne? Tyva, ale jako... Plno čokolády. Jako hodně. Ne? Ty zkoušej. Necpí mi to furt. Co chci ochutnat tvoji červenou šťávu? No tak si ukry. Co to v tom asijském jídle bylo? Když jsme potom tak splašili. Tyva, to je fakt dobrý. Za 15 švédských korun takováhle koule čokoládová. To je 1,5 eura. Plus minus. A dobrý.
Vzhledem k tomu, co chceme dalšího dne navštívit, se snažíme najít vhodné nocležiště nedaleko tohoto místa, ale jih Švédska je doslova zasekaný dodávkami všech možných národností. Tak, že nacházíme volné místo u moře nedaleko města Ystad na samém jihu Švédska. 4x9 Jo, 0,18. OK. Ano, jsme si šur. A přidávej. 100 korun, ne? Když jsme se chystali na cesty, tak nám při balení ve Fiatku zbýval hafec místa. A tak jsem s sebou vzal i prut na ryby. A tohle bylo přesně to místo, kde jsem cítil opravdu velký úlovek. Se slovy, že jdu obstarat večeři, se Jitka podívala do naší spíže v autě a oznámila mi, že dnes k večeři bude tím pádem polévka. Samozřejmě, že ne rybí. Rybaření tady bylo opravdu skvělý. A úlovek? Já stejně ryby moc nemusím. Naším dalším bodem na mapě je místo zvané Alestenar. Jde o starobylou megalitickou památku vytvořenou z kamenů rozmístěných ve tvaru půdorysu lodního trupu, takzvanou kamennou loď. Nádhera, viď? Já jsem si strašně přála těžítko. Skládá se z 59 kamenů, z nichž každý váží přibližně 5 tun. S délkou kolem 67 metrů a šířkou 19 metrů je to největší a nejznámější dochovalá kamenná loď ve Švédsku. Obecně se toto místo považuje za pohřebiště, které zároveň plnilo také astronomickou funkci. Například osa lodi ukazuje na bod na obzoru, kde vychází slunce o zimním a letním slunovratu. A také je tu úžasný výhled na jižní část Baltického moře. Si ještě pamatuju, že jsem měla chleba s medem vždycky, tak mi to babička jako nakrojila na kraji, aby to nestejkalo. To je pravda, ty vole. To je pravda, to dělá prababi taky. Vidíš, ale to už si Prostě se to nakrajovalo, jako když smažíš plátek masa, ale aby se nekroutil. No, aby to nestejkalo, aby to tam prostě bylo jako příkop. A proč? No, aby to nestejkalo ten med. Tak, to přece stejká, to má dělo, pak ne. Se zastaví. Má přerušenou tu trasu. Aha. Co vyzkoušej. Tamhle máš, děj si. Já to nikdy nechápal. A jsem potom nepátral. Jo, asi jo, protože vím, že se to proto dělali. Já jsem pochopil, že to je, nebo možná jsem to spíš chápal, jako že tím otíráte nůž. Nedám. Hej, jdi tam. Jdou po nás. Ty vole, ale... Do odplutí našeho trajektu z Karlskrony zpět do Polska zbývají 2 dny a 2 noci a ty máme v plánu strávit v klidu a pokud možno na jednom místě. A pokud možno blízko přístavu. Že najít takové místo nebude jednoduché, to nám bylo jasné hned. Naštěstí Jitka opět nesklamala a na mapě nachází místo, o kterém žádné aplikace vůbec nic neví. Místo, kde nekecám, jsou i koberce na záchodě. A to místo se nachází na ostrově Házle. A navíc je tu k dispozici pro všechny zdarma několik záhonů se zeleninou a ovocem. Ty vole, to se může stát jenom nám. Jdeme na ryby, na jihu Švédska, zabloudíme, vodu nevidíme, hledáme prostě cestu k vodě. A bloudíme.
Nezdá se, že jdeme do kruhu? Ne. Ne. Víš, ona tady je, ale co já vím, toto radši vememe takhle. Před týdnem se vypravila děvenka moje starostlivá do města. Pro šafrán a trochu toho zázvoru. Tohle jsou asi poslední záběry, dokud jsme naživu. Furt jdeme. Jsme s prutem na mravence, ty vole. S prutem jsem fakt ještě na kešku nešel. Prut pokládám. A po kešce jsme záhy našli i vodu. Tady. Takže ve zdejším kopu máme udělali nákup. Koupili jsme toastový chleba, 2 nugáty malý, jedno iced tea, nějakou buchtu ke kafe A velikou, ale. a 4 čínské polívky. A zaplatili jsme jenom 167 korun, ale švédských. Takže je to 300, ty vole, 330, 360, asi 360, 370 korun. A jako to jde, no. Což je na švédský poměr docela v pohodě. No, jasný, no. Je to druhý nejlevnější obchodní řetězec tady ve Švédsku. Nejlevnější je Nic ICA. jiného tu není. Takže my jsme neměli na výběr. No, mohli jsme se vybrat. Taky jsme se mohli na to vystrat. Ale protože nás zítra čeká plavba, tak. Tak a teď 2 kilometry zpátky. Co jsi říkal? No teda. Kafíčko za 4 eura, ale není to o penězích. Ale nasede to. Domnívat se, že Gdyňa je Gdaňsk a že nás s tím pádem trajekt veze do Gdaňsku, se ukázalo jako chyba. Gdyňa je městečko, které leží naštěstí jen 40 km od Gdaňsku, takže jsme se vlastně až tak moc nesekli.
Pokud se vám dnešní video líbilo, tak nám dejte like. Kdo neodebíráte náš kanál, tak i odběr a třeba i zvoneček, který vás upozorní na další díl Cestopisu. Pro dnešek je to ale všechno. My se loučíme a budeme se na vás těšit u dalšího dílu. Ahoj!